Pojď ale. Hezký, nekecej. Tak tady máme hnedka bonusáček po 13 otočkách. Paráda, pojď, hodinárčík. Mám ukázat nějakou hodinovou jízdu. No. No. Ty kráso. Ne, prostě to přejede tu 12, kámo. Prostě to přejede tu 12 a to tam kraj jedna. Ty seš opravdu... Ty seš opravdu hodinárčík. Už jsem myslel, že to bude trošku lepšejší. Ty pojď aspoň ty hodiny nazbírat, pane bože. Joj. Šmelina hnedka naprvo. Tak, aspoň jedny hodiny máme ještě. Tak dva pindjury nám to přihodilo. A minimálně je budeme mít krát dva, no. Ještě tam hodí zase Grázlovi tu jedničku. Lepší. Lepší krát sedm, no, ale jenom dva spiny už. Pojď něco propojit ještě. Dobrý. To by se dalo. 200 pade aspoň. Tak dobré. Dobré, aspoň něco tady máme. Jako 100x to asi určitě nebude. Ale aspoň něco, no. 430 kaček. Za 6 korun to jde. To je přes 70x, aspoň něco. To není tak špatné. Dá se, no. Dá se, mohlo to být lepšejší, ale dá se. Tak 4359. Yes, pěkný. Tak tady máme bonusáček, super. Tak jdeme na to. Pojď se ukázat mi něco. Aha. 10 peněz. Třikrát se co nějaké mince, jako. Nice, celý plátno, kámo, teď jsme se o tom bavili, pojď nějaké pěkné, ale. Já, jedničky si nech. Co ti je? To si děláš srandu, ne? No, tak aspoň ty 20, jinak úplný výsměch teda, jako. Ale fajn, 440, ale na celé plátno, lol. A už nic. Ach jaj. Mega škoda, no. 1-1-1, no to je. To bych vymazal ty jedničky z toho normálně. Ale tak fajn, 50x tady máme, 520 kaček. Pěkný. Pěkný, hezký, krásný a úžasný. Ta, pojď ty mástře teda. Pojď mástře, mástrovitá. Sedmnáct korun. Epic vínož do kapsice. Na dalších 13, no tak to už máme 30. Vole, ber to. 0x3, výborné. Aha. No tak to vypadá na senzační bonus toto. No jo. Ach můj bože, to snad není ani možný tohle, proč to tam je? Chytíš 200x na lovečáko i za kilo, nice. A máš z toho hnedka 20 litrů, když tam máš kilo, já neříkám nic, kámo. Ale na druhou stranu moc dobře víme, jak to funguje, když ti tam nic nepadne, jo, taky to může být za 2 minuty konec prostě. Pojď, kobercáři. Ej, tam dej ty 3 weldy doprostřed, jako si dal. T-base. To není ono. Tak bonus. Tak bonus. Jaha, už tam nakukoval. Tak to seš mega grázl.
Žádná slavica. Drakarísku. No, nebo? Tak žádná slavice. 330. Ale od té, nice. Král 8, jo. Wow, kámo. Pěkné, 72x do kapsice. Jo, kolik mě je let? Nice, cože? Tak, tady máme šestikáčko, okej. Okay. Asgardiane, tak dneska je Bifrost asi velice otevřený.